Jančová. Následuje zastávka. The next stop is Radlická. Na znamení. Request stop. Následuje zastávka. The next stop is Imerická. Na znamení. Request stop. Následuje zastávka. The next stop is Hra. Na znamení. Request stop. Následuje zastávka. The next stop is Zámocká. Na znamení. Request stop. Jdu zastávka. The next stop is Svorodova. Na znamení. Request stop. Následuje zastávka. The next stop is Kozia. Na znamení. Request stop. Následuje zastávka. The next stop is Hořovo náměstí. Prezidentský stát. Na znamení. Request stop. Hořovo náměstí, prezidentský palác. Následuje zastávka. The next stop is Prezidentská zahrada. Na znamení.
Request stop. The next stop is Úrad vlády Slovenskej republiky. Na znamení. Request stop. Následuje zastávka. The next stop is Karpatská. Na znamení. Request stop. Karpatská. Následuje zastávka. The next stop is Tupé. Na znamení. Request stop. Na znamení. Request stop.
Následuje zastávka. The next stop is... Tupého. Na znamení. Request stop. Následuje zastávka. The next stop is... Úrad vlády Slovenské republiky. Na znamení. Request stop. Následuje zastávka. The next stop is... Hoďbo námestí. Prezidentský palác.